Srdečně vás zdravím, přátelé, kamarádi a taktéž milí diváci. Opět z této nádherné přírody s velmi čistou vodou. Před rokem jsem v tomto nádherném rozlehlém lomu našel sumce a těším se, že se mi podaří opět dneska ho najít. Jak se mi to podaří, uvidíte za chvíli. Thank you.
Po nádherném ponoru bodne dobrý Birel Radegast. Při potápění je potřebné doplňovat tekutiny a minerály. Ideální nápoj.